Tak já nejsem schopná jako se tam proběhnout jako třeba nahá, jo. Holky, bez podprsenky. Jsi playmate, musíš ukázat kozy. Ahoj, milí diváci našeho podcastu pořadu Herna. Dneska vás tady zdravím se svojí kamarádkou Deniskou Gudel, jo, říkám to dobře? Ano, ano. A českou vlastně playmate, vítězkou prvního castingu, kde se ta playmate hledala. Přesně tak. A jednou z nejslavnějších českých Cage and Ringel, milovnicí bojové, ne, ty jsi byla první, milovnicí bojových sportů, takže já tě tady moc zdravím a vítám u nás ve Viagemském studiu. Já moc děkuju za pozvání. Určitě nemáš zač. No se a nemůžu dočkat, co na mě vybalíš. No jdem si povídat, Denisko, tak já si tě zeptám na začátek, jak je to teda s tím tvým složitým příjmením? No, vyslovila jsi to asi jako jediný člověk zatím správně, i když to znělo tak trošku náročně. Tak kde se vůbec asi vzalo, že jo, takový prazvláštní příjmení? Tuším, že můj prapradědeček pocházel z Chorvatska, vzal si Češku a od té doby už se to mixovalo s Čechama, Slovákama a zůstalo to tady s náma pořád, no. A teda tvoje máma je ale už jako Češka úplně. Mamča je Češka, dá se říct na půl Češka, na půl Slovenka. Ty pro mě třeba, když se na tebe kouknu, nejsi úplně, jak to říct, abych tě neurazila, typická prvoplánovaná playmate. Prvoplánovaná playmate je pro mě prostě holčina, která má ještě větší prsa než já, vycpaný zadek a řekněme, že vidíš v jejím obličeji, že tam chirurg něco dělal. A v tomto ty seš jiná, tak prosím tě, jaká byla tvá cesta k tomu castingu a celkově této kariéře? Tak já s Playboyem už v té době, co byl ten casting, něco nám tady vibruje. Nemáme sponzora žádný ten, ale něco nám tady vibruje. To budeme mít příjemnější. Pardon, tak abych se vrátila k tomu, co jsem povídala. V době toho castingu, vlastně prvního castingu vůbec, hledáme Playmate. Já už jsem spolupracovala x let dozadu s Playboyem jako Playboy Bunny, takže to prostředí Playboye jsem už znala, vždycky mi připadalo strašně moc atraktivní a myslím si, že sen každý holky, každý ženský je objevit se na titulce třeba takovýhleho magazínu. Takže když se tady objevila tato možnost, tak já jsem si zároveň na to vůbec jako nevěřila, že bych to mohla až jako vyhrát. A na druhou stranu jsem si říkala, tak proč to teda neskusit? Lidi okolo, když zmerčili teda, že nějaký casting je, že to začíná, tak mě tak nějak popichovali, ať do toho jdu. Tak jsem říkala, dobrý, tak já to tam odešlu, teda ať je klid. A vůbec jsem si jako nedávala šance. Přesně jak si říkala, já jsem to brala tak, že Playboy nebo Playmate, prostě, že je to taková ta typická holka s velkýma prsama, s velkýma rtama, že to není asi úplně stoprocentně přirozená holka. Pak jsem si říkala, že i to tetování může být naopak problém. Ukaž tetování, že jich nemáš málo všude. To víš, svět bojových sportů, tím prostě načichneš, nedá se svítit. No, ale teda nějak tak ten casting běžel, já jsem postupovala a najednou bylo finále, no. Takže nějak se to stalo a zpětně jsem vlastně zjistila, že ten Playboy naopak v současné době dává přednost přirozeným dívkám. To můžete vidět právě i na těch titulkách samotných, jo, že tam opravdu výjimečně najdete vytuněnou holku a musím říct, že nic proti nikomu, ničemu, ale mně je to asi spíš sympatický, protože ty dnešní holky by měly mít za vzor i tu přirozenost, aby se nemysleli, že dokud nejsou nějak potuněný, upravený, tak, že to je špatně, že třeba jo, ano, že, ano. Že prostě. Já jsem toho taky zastánce, protože tím, že taky vystupuju různě na sociálních sítích a podobně, a přes třeba kamarádky, který pozvou na kávu svoji dceru nebo neteři, mě chtějí poznat jako tu holku z Instagramu, se pak dozvím jako v druhé otázce, a kde si mám jít udělat rty jako ty? A kde? A já koukám, že to prostě taky nechci, aby to takhle bylo, jo? To, že prostě někdo se upravuje, jo, je to fajn pro nás ženy jako psychika, ale neměla by to být samozřejmost téhle doby, že? No, já si myslím osobně, že pokud ta žena má nějaký mindrák, má opravdu třeba nerovnoměrný prsa nebo opravdu nemá žádný rty, ať si pomůže, nic proti, ale prostě jenom proto, že je to teď nějaký trend, tak bych do toho nešla. A rozhodně ne třeba
kolem 20 let věku, protože to si myslím, že ten člověk ještě pořádně ani neví, kdo sám je. A pak se to horko těžko asi vrací do původního stavu. Takže bych s tím buď počkala do nějakého vyššího věku, když už z toho má ten člověk rozum, anebo prostě za každou cenu to asi nedělala. No. Jasný. Pro mě třeba tady to bylo strašně těžké i uchopit a jít opravdu z kůží na trh, třeba konkrétně v tom časopisu. Tam se ta playmate musí odhalit nahoře a tím, že je to tam přirozený, tak taky vnímám ty holky okolo mě, který to mají krásný, pevný a já prostě najednou jsem byla ta přirozená, přírodní a taky jsem se jako cítila spíš, jako že se za to stydím. Jo. A takhle by to ale nemělo být. A ty se hlavně nemáš za co stydět. No děkuju moc, ale myslím si, že nejsem jediná, kdo to tak vnímá a to bych chtěla prolomit. To je pravda, že ten svět by měl jít, si myslím, jinou cestou, ale z druhé strany moje první jarní procházka v České republice, výlet na zmrzlinu, jdu po ulici té naší Ostravy a vidím holky bez podprsenky, přírodní prsa, jo, že ta doba už taky jako teďka, že někdy koukám, jakože já si myslím, že se taky občas dost odhalím, ale někdy na ulici fakt vidím jako mazec nebo maminky s dětma, maminka propíchlý bradavky, piercingy, bílý průhledný tričko. Jo, takže jo, jako... Jako soudnost by občas taky občas nebyla špatná u některých žen, ale do toho tady nechci píchat, já chci totiž píchat do tebe. Já tě znám, vím, že jsi strašně moc hodná, stydlivá holka, máš úplně neskutečnou hodnotu pro mě jako člověk v mém životě. Kolikrát prostě si mi fakt v něčem pomohla, vyhověla, někde jsem tě potřebovala. A nedovedu si představit, že ty jdeš na focení, kde se máš svlíknout. Prostě k tvojí psychice si myslím, že mi to jako vůbec nejde. Takže jak jsi to zvládla? Dala jsi nějaký šampíčko, piješ vůbec alkohol, jak to máš? Já jako moc nepiju, opravdu příležitostně a když, tak maximálně třeba jeden drink a je to fakt málo kdy, jo. A třeba při této příležitosti focení, abych se nějak uvolnila, to vůbec nedělám, protože si myslím, že naopak by mi to uškodilo, že bych se cítila ještě víc mimo ten svůj komfort, protože bych cítila, že už nejsem nohama na zemi a jsem něčím jako ovlivněná trošku, takže tímhle si určitě jako nepomáhám, ale to focení bylo pro mě jako hodně velká challenge, musím přiznat. Ten support toho týmu tam třeba byl pro tebe jako psychický, že jsi tam měla ty lidi, kterým jsi věřila, nebo? To musím říct, že jo, ten tým byl naprosto profesionální a skvělej a podporovali mě tam, říkali mi, když jsi jako nádherná, nemáš se za co stydět a já to mám tak daný, vrozený, že prostě ani doma třeba nejsem schopná, třeba když jsme žili ještě jako malý holky s mamčou doma, tak já nejsem schopná jako se tam proběhnout jako třeba nahá, jo, takže já tam trošku jinak a byl to jako fakt pro mě velký ne jako šok, ale prostě musela nikdy předtím jsem tohle to nenafotila a musela jsem to prostě dát ten den. Jo. A ještě nedat na sobě znát to, že se necítím úplně ve svý kůži, protože na té fotce na tom výrazu je to pak vidět, že jo? I řeč těla prostě to být neschováš. Být profík takže, prostě, no. Takže zkousnout zuby a dát a do toho na všechno. To. No. Tak se na to napijem. Máme tady naši oblíbenou kolu bez cukru, jak máme rádi. Ani ráno, no. Ano, kluci, kteří nám to tady dali, tak nám řekli, že z toho budeme dementní, což já u umělých sladidel slyším často, když je někde po někom vyžaduju, taky se s tím setkáváš. Jako taky na to neslýchám nic dobrýho a jsem si jistá, že opravdu to úplně zdravý nebude, ale zároveň se bez toho nějak neobejdu, no. Kolu zero si dám hrozně ráda. Tak třeba Lukáš z Institutu moderní výživy nám tady k tomu napíše svoje, ten za ty umělý sladidla lobuje, tak uvidíme. Tímto zdravím Lukáše Roubíka a pokračujeme, Denisko. Takže bavili jsme se o svlíkání, no už jsi se svlíkla, už je to venku, je to teďka přes rok teda, protože už se za tebe teď hledá
vlastně frčí ten casting další, že? Mm-hmm. Nebo ten už skončil přihlášky, ale přesně jede tak. To dále, bude někdo nový za tebe přebírat tu pomyslnou korunku, nebo dá se to tak říct, korunka tam asi není, že? No, není tam korunka a upřímně nevím, jestli u toho Playboye se to dá brát tak, že jako předáváš štafetu, jo, protože ty jsi jenom jako těch playmatek je tam je prostě víc. Nějaký mm-hmm. počet. Dá se říct, že spíš přibereme do týmu další playmatku. Jasně. A když se poštěstí, tak ty holky se na těch titulkách v průběhu doby točí, opakují se třeba i v kombinaci s další playmatkou, záleží, jo. A není to tak, že prostě bys byla jenom playmate pro určitý rok, ten titul playmate je doživotní, takže ty se i v 80. můžeš pyšnit tím, že jsi playmate časopisu Playboy. A prosím, pro lidi, kteří v tom nežijou jako my, playmate znamená, že musíš ukázat holí prsa? Přesně tak, playmate musí. Tam je rozdíl v tom, že buď je na té titulce playmate, anebo cover star. Mm-hmm. A ty cover stars bývají většinou třeba známější osobnosti, nějaký celebrity, a ty na sebe můžou mít nějaký sexy prádlo, nemusí odhalit úplně všechno, ale ta playmateka ta prostě musí z kůží na trh. Ten titul prostě je titul, že? Taky když skládáš titul na vysoké škole, tak to něco stojí, takže chápu. No, že taková vtipná historka, já vlastně do dne, kdy se to fotilo, ta moje titulka, tak jsem úplně nerozeznávala, ačkoliv jsem v tom Playboyi už se pohybovala na jiný pozici, tak jsem nerozeznávala ten rozdíl tý cover star a playmate. Já jsem si říkala, no dobrý, tak já to nějak ukecám, prostě dám přesto vlasy nebo nějak šikovně ruce, opřu se. I když budu jako nahá, tak ve finále nic jako šikovně neukážu, že jo. No a nastal den D a fotografka na mě vybalila, no seš playmate, musíš ukázat kozy. Takže jsem tam trošku jako byla v šoku, no. Ale zase lepší, že ses to dozvěděla tam, než bys to věděla úplně na 100%. No, nebo to by, ale možná bych se s tím líp srovnala, že bych opravdu věděla, že jiná možnost není. No a v ten den focení jsem to vlastně volala i příteli, jakože no musím se vykozit, promiň. To bylo jako šílený. Ještě když mu to teda zavolala, víš co, kdyby jsi možná doma otevřela víno a řekla, tak. Na, tady to máš. Stalo ne, se. Ne, to by bylo horší. Jo, to by bylo horší, tak jo. No. Čím dřív tím. No a tak co na to teda přítel? Můžeme ho představit, jmenuje se Driton Ahmety, říkám to dobře? My jsme to s tím jménem a prostě ne, nevyhráli. Zase jinak. No. Ne, říkáš to dobře, jo? Skoro dobře. Driton Ahmety. Ahmety, ale kousíček. Jako, taky Čech jak poleno, no. Ano. No tak, ohledně toho Playboye, jo, když už jsme u toho, tak myslím si, že pro každého chlapa asi to je těžký. Že bylo by divný, kdyby ano, jí takhle jako vykopl dobrovolně, pokud to není chlap, co si bere asi ženu hned ze startu z nějaký jako takový branže OnlyFans nebo podobně. Takže žárlil, co? No, jako ono to má dvě stránky. Na jednu stranu mu bylo nepříjemné, že kdokoliv ten měsíc, kdy je to na stáncích a prostě kde se to dá zakoupit kdekoliv, na čerpačkách a tak dál, tak prostě kdokoliv si to může koupit, podívat se na ty prsa jeho přítelkyně. Takže to období toho měsíce bylo takový náročný pro něj, ale pak prostě po chviličce se stávaly i takové situace, že mi řekl třeba, podepiš mi tady s věnováním jeden časák já tvému kámošovi. Takže moc se tím jako na jednu stranu chlubil, na druhou stranu mu to dávalo taky zabrat, no je to prostě tak pade napade. Tak se napade, potom no. Už, když už se to stejně stane, nepochlubil, že má doma playmate. Kolik je takových chlapů na světě, jako z druhé strany, jo? Ale no, jako musím ho pochválit, byl statečný nakonec. Tak to je důležitý, no, jako jestli to, když vztah přežije to, tohle, tak si myslím, že už máte všechno postaveno na pevných cihlách a jste připraveni do života. Souhlasím, že když ustál tohle, tak asi to má nějaký šance do budoucna. No, tak k tomu vztahu, když by se jednou vdala, byla by si Denisa divné příjmení a ještě divnější příjmení, nebo jak by to bylo? No, teď otázka, to už by nikdo nikdy asi moje jméno nevyslovil, by se k tomu neodvážil. Budeš prostě ale Denisa, prostě ale Denča. Já bych to asi vzala po staru, prostě bych byla po svém manželovi Denisa Ahmety. Ahmety, bez ova. Jako takhle, u těch cizích příjmení se mi to zdá lepší v tom základním mužském tvaru. U těch ryze českých bych to dala s ova, no, bych to přechýlila. Jasně. Asi většinou. No, takže máme probrány vztahy, prsa a no počkej, jak to máš teda ty?
Ty jsi čerstvě já po svatbě. Jsem prosím Táňa Vzorek Bystroňová. A tak to zní krásně. Já jsem si řekla, že budu mít dlouhý příjmení dvě, když už mám krátký jméno. Víš, že se mi to tak jako no, hezky bude ladit. Tak ano, při tom podepisování tě to přestane za chvíli bavit. Mm. Takový dlouhý. Ale víš co, doba je taková, že když se podepisuješ, To je pravda. Víš co, to jako... Já vlastně nevím, jestli se ještě umím podepsat, ale tak umím, jsem se podepisovala, ale jo. Takže, a co bojový sporty? Tvůj táta byl tuším policajt, nebo dokonce něco s nějakou zvláštní jednotkou? Mm-hmm. Toto tě motivovalo k tomu jít po těch bojových sportech? Určitě to plynulo od taťky. Přesně jak říkáš, on byl dlouhý léta u zásahové jednotky, dokonce oni tady zakládali v Praze tenkrát úplně tu první zásahovku. No a můj taťka tím pádem má vztah k těm bojovým sportům. On má vlastně 3 dcery a chtěl, aby jsme byli schopni ovládat nějaký základy sebeobrany. Takže nás k tomu od malička vedl. Já jsem jako malá holka chodila na karate, pak jsem zkoušela spíš postoj, ale nikdy jako, že bych úplně spárovala nebo zápasila, spíš takový srandy, lapy, pytel a tak. No ale hrozně mě to jako baví už dlouhodobě a to prostředí, to byla otázka času, kdy do toho budu chtít vstoupit taky nějak víc, no. Takže teď jsem to vlastně počítala a už to bude snad 14 let, co já jsem poprvé šla v ringu s číslem. Já jsem si myslela marně, 14 že 12. A teď nedávno jsem potkala jednoho člověka, který pořádá gala večery a ten mi říkal, no, poprvé jsme se viděli v roce 20 a já jsem si říkala, to není možný, jako. Tak to už je fakt na čase jít do důchodu. 14 let. Kolik jsi měla let? No... To bylo, no, 18 třeba. Počkej, takže máš teď? 120. Jo. Budeme 32. Ty jo, to bych ti vůbec neřekla. Děkuju, lichometnice jedna. No, doba plyne rychle. Hodně. Ale já můžu říct, že taková ta doba, kdy baletky chodily ve 25 do důchodu, si myslím, že je pryč a že ženská, pokud je ví jak na to, tak se může udržovat dlouho v dobré kondici, takže já si myslím a doufám v to, že nás ještě v ringu a v kleci pár nějakých let čeká. Ještě nějaký ten pátek. A že se stále bude dávat přednost děvčatům, které k tomu mají nějaký vztah a neberou to jenom jako práci modelky, ale jdou tam hlavně kvůli toho zážitku. A, takže který bojový sport je tvůj vlastně jako nejoblíbenější? Hele, já mám nejradši postoj. Postoj. Hrozně baví tajský box, třeba K1, i klasický box. Já teď občas si chodím sama zatrénovat a když trénuju, tak chodím teď klasický box. To MMAčko já nevím, no. Jako když se válí hodně na zemi kluci, tak mě to přijde taky trošku nudný, nechci někoho urazit, ale prostě musí to být fakt zajímavý Jasně. zápas, kde se to střídá víc, ta zem a ten postoj, no. Jinak já to mám tak taky stejně. Mně se líbí, když v tom boxu vlastně vidíš, když už je někdo nahulený, jak je mimo a když padne k zemi, tak doslova padne, ale toho MMAčka nevíš, koukáš tam spoze pletiva, prostě čekáš. Mě na tom prostě jako mrzí, no. Že já pořádně nevidím, jak oni tam jsou v sobě zaklíněný, já nevidím pořádně ty údery, ty výrazy ve tváři, nevím, kdo na tom jak pořádně je vlastně, jo. Takže asi z toho důvodu mě to tak nebaví, no. Ale ta doba je jiná, ta doba tlačí pořád to MMAčko, já nechápu, jako... Já jako se modlím, že ten box, klasický box a i klidně to Muay Thai, že to zase půjde nahoru, protože je to strašná škoda. A neříkám, že to MMA má jít do ústraní, ale aspoň by to bylo nějak vyrovnaný, no. Já to mám taky radši. Ono, když jde s tím číslem a prolízáš tím ringem, tak to má takovou svoji porodní to cestu. Za to, když jdeš v kleci, tak ti otevřou dveře a jdeš, Nuda. Že? Nuda, no. Myslím si, že i pro to publikum je to mnohem zajímavější pohled. Tak tím to dáváme a takový jako ptáčka posíláme nějakému pořadateli, že by to chtělo více těch postojových turnajů. Více provazů, no. Napijeme se. Tak na zdravíčko. A na postoj.
Tak, Denisko, ty mi tady tak pokuřuješ ve studiu, ty já tady ani nejdu vidět přes tu mlu. A to máš nějakou Instagramovou spolupráci? Ne, nemám. Ne, takže to je reál Deniska, jo? To jako, je že reál prostě... závislák Deniska, nesundám to, jsem chtěla říct, nevím odkud, nevendám to z ruky ani z pusy. Z ruky ani z pusy, dobře, to se chlapům líbí. Takže toto tak není jo, žádná spolupráce, jo? A co tvůj Instagram? Věnuješ se třeba právě spolupracím, reklamám? Jako věnuju, ale snažím se to hodně filtrovat, aby opravdu to souviselo se mnou, s mojí osobností, abych tomu případnému produktu opravdu věřila, abych to používala, abych věřila té kvalitě. Nechci prostě za každou cenu tam mít reklamu za reklamou, protože když to vidím takhle u ostatních influencerů nebo uživatelů Instagramu, tak mě to spíš odrazuje a přestávám to sledovat, no. Jasně, jasně. Takže se prostě snažíš věnovat té kategorii, kterou máš ráda, což jsou víceméně bojové sporty, kouření, umělá sladidla. Přesně tak, Olymp. Olymp, ano. To bych využila hodně. Denča je mimo jiné závislá na nosních kapkách. Jo, řeší toto spoustu Čechů, tuto závislost. Hodně spoustu. Takže nám tady můžete klidně napsat pod do konverzace, jestli s vás taky někdo byl závislý na nosních kapkách a jak se této závislosti zbavil. Já teda s tím měla taky zkušenost, skončila jsem na zákroku v nemocnici kvůli toho, nebylo to příjemné, ani jsem nevěděla, že to je závislost, myslela jsem si, že jsem opravdu nemocná, že mi prostě pořád otýká ten můj velký nos, ale ono je to prostě návyk těla, tak jako je návyk kouření, nebo to, že si někdo dá večer skleničku vína. Je to prostě droga, co se budeme povídat. No, ale jako zrovna u tebe, takhle, když tě tady vidím takový boží stvoření, takže si něco pořád strká a fouká do nosu, tak mi k tobě fakt vůbec nejde. No. Je to dost často taková taky trapný moment, když to všude tahám a teď tam jako stříkám a posmrkávám a prostě musím, to prostě nedám. Jako. Já musím mít při sobě po každý olintky a... Co kdybychom si otevřeli léčebnu, kdyby chodili lidi, takhle by si sedli a ahoj, já jsem Táňa. A jsem závislá na nosních kapkách. To bychom mohli, no. Myslím, že by účast byla hojná, jo. To fakt se o tom nemluví, ale prostě narazíš, v každý partě narazíš na nějakého člověka, co každý s tímhle má problémy, no. A takových trapných momentů prostě i v těch lékárnách. Každý ten lékárník tě upozorňuje po každý, že prostě užívat maximálně týden. A teď jako já vždycky obcházela ty lékárny v mém nejbližším okolí. A už jsem si říkala, že šmarja, tak ty už si mě pamatujou, ty mi to nedaj. A pak jsem zjistila, že mám teda objednat i přes internet, a jsem vysmátá. A prostě jsem šťastná za to strašně. Hlavně to už stojí v dnešní době docela dost peněz, ne? Přes kilo to určitě ale bude. Kolem kilče, záleží kolem kde to si Když máš dobrý zdroje. Když máš dobrýho dealer. No, bereš po více kusy, že? Jo, já vím, no já jsem sama s tebou na Slovensku na jedné brigádě zažila situaci, kdy jsme to tam o víkendu scháněli a nemohli jsme to sehnat, takže jako... No, tohle je nejhorší, když se neuvědomíš zavčasu, že ti to dochází, to se mi stalo párkrát už, no, párkrát víckrát už. A stalo se mi třeba, že v noci jsem lítala po Praze a hledala jsem non-stop lékárny a musela jsem fakt jako, já bych bez toho neusla třeba, no. Ty jo, ale to už je velká komplikace života ve chvíli, kdy kvůli něčeho neusneš. No a ještě větší komplikace je, když s tím jdeš doktorovi a oni ti nechtějí udělat ten krásný zákrok, co máš ty za sebou. To je další věc. No a tak to vy tady v Praze jste takový specifičtí. Vy tady máte milion nemocnic, lékáren, ale vlastně... Chtějí podporovat farmacii, abych kupovala dál. Ano, vlastně s lidma moc nic jako neděláte, to nevadí. No. Na toto já tě vezmu do Ostravy. A nebo třeba se můžem zeptat v Ústí. No a když jsme u toho Ústí, tak já bych tě za nás tady Viagem chtěla pozvat do VIP na nějaké fotbalové utkání, které si vybereš, aby si přišla podpořit náš tým FK Viagem Ústí nad Labem. Takže doufám, ráda, že si někdy třeba s přítelem uděláte výlet. Tady máš od nás voucher. To si udělám určitě výlet s přítelem, protože on shodou okolností, děkuju moc, pochází ze severu Čech, je to bývalý fotbalista, takže ten si to užije moc a já se aspoň něco přiučím zase. Tomu fotbalu moc nerozumím. Tak... My tě zaučíme, neboj, my tě využijeme a minimálně si uděláme i fotku obě dvě z hráči, jo? Takže to sfoukneme určitě raz, dva. Dobře. Tak já se na tebe budu těšit. Já taky. A vidíme se v Ústí u Řízku. Jo, Uřízku. Máme řízky, jo. Super, tak na to slyším. A možná ti zařídím i zero kolo.
Denisko, co jsi prosím tě studovala za školu? Já vím, že vzdělání pro mnohý v dnešní době, kdy každý druhý podniká, není úplně důležitý, ale třeba já jsem z rodiny, kde se na to docela klade zřetel, takže co máš vystudováno? Já mám vystudovanou vysokou školu obchodní v Praze, takže jsem inženýr ekonomie, což teda mi přijde takový zvláštní, že z cestáku jsi vlastně ekonom najednou. Ale tak proč ne, zní to hezky. Jo, zní to hezky, playmate, ekonomka, paráda. Ale proč mám vlastně tu vejšku? Já jsem bojovala s tím, že jsem nikdy nevěděla ve svém mládí, no pak to říct, to zní blbě, když jsem byla mladší a prostě šla jsem ze základky na ten gympl, pak z gymplu na vejšku, tak vždycky v těch milnících jsem nevěděla, co ještě jako budu chtít vlastně dělat, jo, v budoucnu. Takže já jsem si to tím jako prodlužovala, vlastně tu dobu na rozmýšlení, tím studiem. Jasně. No a když jsem volila výšku, tak jsem si říkala, jako co teď, vlastně nevěděla jsem pořád to zaměření, ale ten cesták je fajn, to mě bavilo, tak jsem to dodělala. Já jsem věděla, že chci mít titul, prostě vysokoškolský. No a tak cestovní ruch si studovala, takže cestuješ vůbec ráda? Jo, to víš, že jo, ale tak na tebe nemám s manželem, vy jste různý cestovatelé. Jo. Nemám na to prostě čas pořád nějak, no. Já tě chápu, ono je to časově náročný, že ono třeba já někde odcestuju, ale pak na úkor toho mám 6 prací za jeden den, až se vrátím a vypadám tak špatně, že mi pak fanoušci píšou, že vypadám jako ležák a podobně. Ale ono to zase tu energii na těch cestách načerpáš. Přesně. Ale chápu, že každý má v životě prostě jiné priority. No. Hlavně máme i dva malý pejsky a já jsem na nich stejně tak závislá jako oni na mě a mě dělá vždycky strašně těžko u srdce nechat je, i kdyby týden prostě někde tady, i kdyby třeba u rodičů, který je mají strašně rádi, tak mě se strašně špatně opouští, no. Já to chápu, no. Ono máš vlastně kočičáky. Já mám 3 kočičky, ale já tak beru, že moje rodina má je ráda stejně jako já, takže oni mě jako hlídají, ale to cestování a mazlíčci je složitý. Pokud máš pejsky, kteří třeba neradi cestují autem, že takhle se třeba dá aspoň Chorvatsko, Itálie autem i s pejskama, že? To by bylo moc dlouhý na ně, no. No a tak jaký tvý plány do budoucna, inženýrko ekonomie? Co tě živí, kromě toho, že fotíš, děláš cage girl a tyhle ty věci? Je to ještě něco dalšího? No tak vzhledem k tomu, že už nastal pravěk, že už je mi teda 31 momentálně, tak jsem si říkala, už je nejvyšší čas myslet trošku na zadní vrátka, jelikož tyhle ty srandičky, co mě sice pořád baví, ale jako nemůžu to dělat asi do nekonečna. Tato práce je prostě limitovaná věkem, hlavně dnešní doba produkuje strašně moc různých influencerů, já nevím, účastníků reality show a třeba před x lety, ještě co jsem se tomu už věnovala, to nebylo tak těžký vlastně, nebo teď mi přijde, že strašně snadno zanikneš a když nechceš dělat nějaký jako bizár a chceš to dělat seriózně, tak jsi vlastně nezajímavá. A já jsem to prostě přijala, že to tak je, že prostě z té cesty svý se jít nechci, že to budu dělat prostě tak, jak to dělám a tím pádem teda nevím, jestli nepůjdu vlastně postupně do prdele, takže pardon. Takže jsem s tím začala počítat a řekla jsem, OK, prostě pro každého přijde jednoho dne ten jeho čas, takže to je prostě přirozený a je to tak správně. No a začala jsem dělat něco trošku serióznějšího, teď je to pár měsíců, dělám v médiích, zároveň vlastně s časopisem Playboy, s televizí, Primou a tak dál. Učím se, je to náročný, hlavně ten režim, protože my takhle, když lítáme v kleci a v ringu, tak kolikrát končíme v 1 ráno. A tady to je práce normálně jako od rána, takže s tím byl strašný boj. Denisko, ty musíš vstávat někde, co? No, musím a to mě bolí nejvíc. Jasný. To mě bolí i víc než používání toho mozku. Jo. To jsem nebyla x let zvyklá od školy. To zase bych neřekla, ale dobře. Takže máš nějakou normální klasickou práci, která ti drží nějaký standardní finanční balíček, dejme tomu, co potřebuješ k životu, plus máš tady tyhle věci vlastně. Přesně tak. Chtěla jsem mít nějakou prostě jistotu dlouhodobější, ve které bych se chtěla i posouvat, zlepšovat a třeba se i jako přilepšit do budoucna. Přece jenom čím je člověk starší, tím má i větší výdaje a náklady mi přijde. Jasně. Takže je to potřeba prostě, no, ty jistoty. Plus teda ještě v blízké době, pokud se zadaří, plánuju jeden takový projekt, který souvisí i s Ring Girls, s tímhletím světem bojových sportů. Myslím si, že je to taková v uvozovkách díra na trhu, že to tady jako nic není, je plno organizací s těma zápasama, různý druhy těch organizací, ať už seriózní nebo bizární, ale tohle to tady prostě ještě není to, co chystám já. Tak doufám, že se mi to podaří dotáhnout do konce.
protože opravdu v tom, jak toho mám teď hodně, tak nějak nemám kapacitu s tím pohnout, ale už to musím vybičovat. A právě proto to možná i říkám tady tobě, protože když jednou řeknu, tak kurně už tam něco udělat. A já ti v tom budu fandit a budu tě tlačit, takže určitě. Děkuju moc. Takže nějaký svůj další nový projekt, tak paráda. Třeba... A to by mohlo být i takový završení té Cage Girls a Ring Girls kariéry. Neříkám, jaký že završení? Nechci říct, že jako chci úplně teď hned končit, ale tak ono by to mohlo mít i víc třeba ročníků a tak jako pozvolna, že bych chtěla produkovat šikovný holky, který to budou dělat srdcem, přesně jak si říkala, budou se o ten sport zajímat, bude je to bavit a není to jenom proto, že jo, teď je to prostě trend a chci se tím zviditelnit a je mi to vlastně úplně jako u zadku a budu tam celou dobu na telefonu a nevím, který je kolo a že bylo káočko a prostě kdo je kdo a tak dále. Jo. Tohle mě je totálně jako a vysvíra. Tohle mě taky štve. Nemyslíš si obecně, když se teďka jako koukáš, obě dvě jsme věkově podobně. Mně je 28, tobě 31. Co si budeme povídat? Poslední dobou já posílám za sebe občas někoho na zakázku, když jsem třeba v zahraničí. Mm-hmm. Jedná se o třeba focení jenom pro nějaký butik nebo cokoliv a píšou mi lidi, kde ten člověk je. Holky mi chodí pozdě, nebo právě jsou pořád na telefonu, jo. Přitom to jsou kolikrát zakázky, kde v tom jejich věku já bych se třeba ještě jako ani nedostala, nebo beze mě by se tam nedostali. Mi to bylo by říct, ale prostě některým tak, věcem prostě, se říkáš, musíš jako no. propracovat. A není to ani o vizáži, je to spíš o tom, jak se právě chováš v dané společnosti. Nemyslíš si, že fakt ta doba jako je tímhle tím háj trošku? Mně připadá, že já nechci zase, aby to znělo blbě, jo. Pořád nejsme století babičky, ale prostě asi už jsme taková ta stará škola, která se ještě nebojí práce, opravdu odvíst tu práci, co máme, kvalitně, poctivě. A jako já si nemůžu představit situaci, že třeba bez omluvy nedorazím někam do práce. Jako může se stát, že si zapíšeš špatně třeba termín, jo, jednou za 100 let, jako stane se, jo. Ale prostě nějak komunikovat, nějak to řešit, nebo prostě já nevím, může se ti předtím stát cokoliv, ale aspoň se omluvit, jo. Nechápu to. Přijde mi, že čím mladší ty lidi, tak tím jsou zhejčkanější i asi tou dobou, těma sociálníma sítěma. Každý je zvyklý dneska vydělávat někde na OnlyFans, nebo prostě já nevím, přes YouTube a vlastně neví, co je to práce. Neví, co je to práce, no. Tohle taky jednou skončí. Skončí, protože těch lidí přibývá a je to pak jako všechny neuživí, si myslím, jo? Nebo zase bude něco jiného, co oni nebudou ovládat. A prostě je potřeba zase myslet na ty zadní vrátka a jednou nastane fakt den, kdy budou potřebovat používat buď ruce šikovný a pracovitý, anebo hlavu. No. Taky si myslím, že člověk by si měl vždycky držet nějaké ty zadní vrátka a proto není špatný působit třeba ve více oborech, ale dělat to pořádně. Ne přesně. Působit tak, že se někde zapíšu a budu se za to stavět. A teď řekni ty jako Denča, playmate, cage girl, modelka, prostě všeobecně talentovaný člověk, krásný. Kdyby si teď měla svému mladšímu já říct, jak se má chovat a jak má v životě uspět v podobné kariéře, jakou děláš ty, co by si třeba tři nějaké základní body poradila těm dnešním děvčatům, který teď mají třeba 17, 18 a chtěli by se objevovat na podobných místech, na kterých se třeba objevujeme my? No, nevím, jestli můžu radit těm současným mladým holkám, protože já jsem se opravdu jako dostala do těch, nebo do toho odvětví, nebo na to místo, kde jsem teď, krůček po krůčku, opravdu to trvalo dlouho, nikdo mě za ručičku jako nevedl. Takže v té době to možná fungovalo a teď už to nemusí tak fungovat. Ale prostě já jsem vždycky byla strašně jako pokorná, poctivá a myslím si, že zároveň dneska už to jako není moderní tady to, takže nechci radit špatně, ale jako sice mě to stálo asi víc energie a víc času, ale stejně prostě za nějakou tu dobu se mi to povedlo splnit si to, co jsem chtěla. Takže třeba to některým holkám vyjde stejnou cestou a některým zase jinou cestou, no, těžko jako radit. Takže radíš metoda pokus omyl? Dalo asi, by se říct? Asi tak. Fakt ta doba se hrozně mění a asi je to i trošku o štěstí, si myslím, no. Jaký lidi potkáš, kam se dostaneš. A určitě je to být na všechno připravena, být všude včas. Určitě. A to respektovat prostě pořád základ. Pravidla. Dávat si pozor a včas budíka. Tak a radši 5 budíků. Pro jistotu. No, ty si svého času, krom toho, že teda pro Primu teď děláš nějakou mediální podporu, měla i svůj pořad, jmenovalo se to Denisa na jachtě, tak proč se teď nevěnuješ více tady tomuhle?
Tak přesně se to jmenovalo Denisa za kormidlem. Máš pravdu, promiň. Bylo to na jachtě, nic se neděje vůbec. No a já jsem předtím dělala vlastně i rozhovory se zápasníkama, zápasnicema na svůj YouTube kanál, ale to bylo takový spíš, že jsem to brala tak, že se chci jako zdokonalovat postupně. Nebyla jsem profík, nebyla jsem v tomhle oboru vzdělaná, takže jsem se chtěla spíš jako zlepšovat. A když se na to podívám zpětně, tak si říkám, pane bože, to je hrůza, to je ostuda. No, tak člověk vždycky, když se podívá dozadu, tak jako vidí ty nedostatky a já jsem vždycky byla trémista a bylo to vždycky vidět, prostě nedokážu to ovládnout, což je jako, což mě mrzí, že s tím neumím dodnes pracovat, ale abych ti odpověděla. No, v momentální chvíli... já jsem vždycky momentálně... Ne, máme tady málo kyslíku. Chvíli. Máme tady málo kyslíku v tom studiu, to já uznávám. Taky mě tady vypíná. V momentální chvíli, jestli jste to ještě neslyšeli, tak máte premiéru. Se tomu úplně nevěnuju, protože já jsem právě chtěla vymyslet zase něco dalšího, jenomže prostě tím, že se pohybuju v těch bojových sportech, tak jsem jako si říkala, o čem já bych s kým jiným jako mluvila, když se nejvíc vyznám pořád asi v tomhletom oboru a tématu. No jenomže za tu dobu... Já jsem začala vlastně s těma prvníma rozhovorama na YouTube asi v roce 2018 a v té době jako ty podcasty ještě nebyly. Mm-hmm. No a teď najednou během pár let se s tím strašně roztrhl pytel a mně přijde jako i pro ty diváky a posluchači takový zbytečný v těch bojových sportech. Jako zpovídat třeba po desátý stejného člověka zajímavého v současné době a vlastně dovídat se pořád v každém tom podcastu jakoby stejné informace. Jasně. Takže jako mě to vlastně spíš to množství toho, co se vlastně produkuje, mě odradilo v současné době dělat ty rozhovory. A hlavně jako ruku na srdce, nejsem v tom tak dobrá jako třeba jiní lidi. Myslím si, že těch profíků v tomhletom je víc. To si nebo nemyslím, opravdu, že bys nebyla dobrá, ale přiznejme si, že doba je podcastová. Je. Že každý, ale prostě dokážu i uznat, že třeba to nebylo úplně pro mě, nebo jsou tady prostě lepší lidi, dělají to kvalitnější, vytáhnou z toho lepší ten obsah, nebo lepší informace od těch lidí. Takže jsem si říkala, dobrý, zkusila jsem si to, jsem za to ráda, ale teď bych chtěla zkusit něco trošku jiného. Jak jsem zmiňovala ten projekt, co chystám, tak to bude trošku. Tak to já jsem něco, úplně zvědavá, napnutá jak struna. No, to já jsem taky zvědavá, co z toho vyleze. Takže Denča připravuje nový projekt, na který se můžeme co nejdříve teda těšit. No doufám, že to bude brzo. Nechci slibovat co nejdříve. Chci, aby to bylo jako kvalitní, takže to nechci odfláknout. A uvidíme, jak to půjde. No. Protože s tímhletím typem projektu nemám zatím úplně zkušenost. Tý pozice, jako abych to já úplně sama vytvářela všechno. Mm-hmm. Takže to bude boj. No. Tak já se teda budu těšit. Tímto se s váma teda s Deniskou tady ze studia loučím. A kdybyste měli nějaké dotazy, tak nám je klidně ještě napište tady pod. Denča zpětně zodpoví. A mějte se krásně a moc děkujem. Ahoj. Já děkuju za pozvání. Ahoj.